Čau, jak to? Ahoj, tak akorát přijeli, to je super. Nemečko, já teda přepadnu. Nemečko. Nemečko. Abyste na sebe prostě byli hodní a měli radost ze života a aby vám svítilo sluníčko a že vám to sluníčko svítí. Omlouváme se, máme fakt jenom ten jeden mikrofon, ale s tím teď už nic nenaděláme. Nám to odpuste a hezky se bavte a užívejte si to, jak se vám to líbí a jak se vám to hodí. A mimo jiné, nebuďte smutný, teda prohráváme prý 1-0, ale nebojte se, já si myslím, že určitě vyhrajem, jo? Děkuji vám všem. Děkuji.